tam dám, já tam hurnej, jo, dám. Tak to bych to dám. Dobře. To je stejný, ale... Udělám ti faul. A přijď do toho, pojďte. Míro má kupu, to napsal kamarád. To furt dělám. Ale prostě udělala to na 4-5 let zlečová. A teďka Míra. Už mám dělovat, tak mě si čeruju všechny, ale nebyl problém to dát. Výborně. Zbytečně velkou cílu. Špatně. Zase pomalu. Ona půjde dolů. No. Opičíš se? Tak koukneme, co tam vykoukne. Nejde tohle. Převlít, vyprat, udělat. Já jsem klidnej. Co děláme dneska? Ale moc vyřeším. Co říkáš? Že chci tu kouli. Daj mimi, s tou se dobře hraje. Krásně klouže. Já to vůbec ani nevím, kolik mám. Máš
tak je to 2-1. Takže rozhodne čtvrtá a poslední hra. Povídej, co bys myslel. To je. Kdybych dal špár, asi nestačí. Je to otázka života nebo smrti. Života nebo smrti. Tak, teď si rozhodnu. Teď si rozhodnu. Hádíš ty? Ha. Jedna pro mě. Bylo to jen tak. Skóre velice bídné. To je úplná... To je ostuda.